číslo 1545 Ferdinand Kinderman společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 13 minut přijde ke třetímu nástupišti na čtvrtou koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Olbramovice, Tábor, České Budějovice, Sumerau a Líc. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 14 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Prosíme, vystupte. K odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Přestupujte do osobního vlaku číslo 1915 společnosti České dráhy směr Prhový Štěpánov, který odjet od prvního nástupiště z první koleje.